Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Unikátní dílo z českého křišťálu, které bylo po několik let ukryto za závěsem ve vestibulu Havlíčkobrodského kulturního domu Ostrov, prochází restaurováním. Zachránit jedinečné dílo se rozhodl současný ředitel kulturního domu Ostrov Antonín Axman a proto vyhledal autora vitráže. Tak jsem zajel do skláren, do učiliště, a tam mi řekli, že na základě chemických rozborů, že by sklíčka vyrobili, ale že mám sehnat hráči, kdo to vyráběl původně, a mohlo by se tam stát, že kvůli autorskému dílu, že bychom se dostali do sporu s nějakýma dědicema. A tak jsem se nakonec dopátral, že pan Rybička je ještě živej a v 90 letech byl ochotný přijet. Já opravdu po těch 30 letech jsem si neuvědomil až tady, co jsem tenkrát udělal, víte? Protože to je český křišťál, všechno toto. A tu, u té technologie jsem také byl v těch sklárnách. Každý ten kousek je udělaný zvlášť. A mohu vám říct, že tři skláři hubovali, že dělají ty malé kousky. Ale potom, když jsme to slavili, říkali, šefe, ale fakt ty malé kusky, ty jsou tam nejlepší. Takže vidíte, jak se všechno mění, ale já myslím, že teď ten výsledek je tady ohromný a jsem mile překvapen, že před těmi 30 lety jsem něco takového udělal, že se za to nemusím stydět. Vitráže nejsou z klasického tabulového skla, ale z českého křišťálu. Jsou dělané do pryskyřice a celé dílo je osázené 20 cm od zdi, aby mohlo být prosvětlené. Původně to bylo dělané, že sklíčka se dávaly do hlíny a ty se potom ve vlastně vodorovné poloze zalily pryskyřicí, což ta technologie dneska nešla udělat, takže se rozhodl to zrenovovat novým systémem. A měl jsem tady dva pomocníky, takže jsme ve čtyřech lidech vlastně to dali do původního stavu. Použitý český křišťál vyrobila sklárna Karolinka na Valašsku. Pece této kdysi slavné sklárny vyhasly skoro před 10 lety. Formy na odlévání sklíček si vytvořil sám autor. Ta forma se skládala různě a to byly defektní nebo rozbitá víka z kanalizací, to mi zase ti vodaři dali a já jsem to tenkrát rozřezával. Ano, v té době ještě nebyly ty rozbrušovačky tak běžné jako dneska. To vážilo 15 kilo pomalu. Na restaurování vitráže si výtvarník přivezl zbytky českého křišťálu, ze kterého před lety mozaiku vytvořil. Jak vidíte, ty sklíče kolem máme moře. Naštěstí jsem to, víte, jsem takový český člověk, že všecko schovává. Takže jak vidíte, nemáme nouzi o výběr. Vitráže budou nasvícené, aby vynikla plasticita obrazu. Takže tady už je výsledek a jsem opravdu mile překvapen, mile. Protože teď, jak jsme jeli s panem ředitelem, tak jsem najednou viděl ty historické budovy a některé byly teprve se stavěly nebo dostavovaly. A tady už je historie zaznamenaná. Havlíčkobrodská galerie výtvarného umění hostí výstavu Nizozemská barokní malba. Pokud do galerie zavítáte, prohlédnete si kolekci 40 obrazů ze sbírek Národního památkového ústavu. K vidění jsou tady obrazy nizozemské provenience ze 17. století. Je tady zastoupený široký výběr námětů, takže je možné tady vidět krajinomalby, nizozemská zátiší, náboženskou a portrétní malbu. Unikátní je na výstavě to, že ve společných prostorách představuje obrazy z různých zámků. Některé dosud ležely v depozitářích a prozatím nespatřily světlo světa.
Obrazy jsme si zapůjčili a svezli je ze zámku v Rájci nad Svitavou, v Lisicích, Valticích a Lednici na Moravě. Návštěvníci se tady můžou podívat na ukázku sběratelství šlechtických rodů, které byly na jižní Moravě, Salmreifersheidu a Lichtensteinu především. Ta výstava je výjimečná tím, že takováhle zápůjčka z fondu zámků je možná realizovat pouze výjimečně a jenom v zimních měsících, protože obrazy jsou součástí prohlídkových tras jednotlivých zámků. Na výstavě je také obraz Velká vápenka, který se stal předmětem dlouhého soudního sporu. Má takovou pohnutou historii. Je obraz Římská vápenka od nizozemského malíře Petra van Leera, který působil v Římě. A ten obraz byl na zámku ve Valticích až do roku 1991. V roce 1991 byl zapůjčen na výstavu v Kolíně nad Rýnem, kde ho nechali soudně obstavit knížata z Lichtenštejna jako svůj majetek. Kolem tohoto obrazu potom bylo několik soudních sporů, ty soudy se vlekly až do roku 1998 a vrácen zpět do Valtic byl až v roce 2003. Ze soudu vzešel jakýsi precedens pro vrácení majetku knížat z Lichtensteina ze všech jejich panství v Čechách. I přes unikátní příběh, stejně jako další obrazy, patří dílo Velká vápenka do souboru stejně kvalitních ukázek nizozemského malířství 17. století, které výstava nabízí až do 4. února. Studenti a učitelé Vyšší odborné školy obchodní akademie a Středního odborného učiliště technického Chotěboř připravili pro žáky Havlíčkobrodských základních škol projektová dopoledne. Mohli se díky nim seznámit s technickými obory. Největší zájem byl o počítačovou grafiku. My tam probíráme modelování ve 3D, takže se snažíme modelovat jednoduché grafické objekty, děláme na tom se jednoduchý design, snažíme se to malinko rozpohybovat, dělat nějakou pohybovou studii. A co se týče šikovnosti, šikovní jsou, až mě to překvapuje, jak jsou šikovní, protože znají jako je, ty základní operace s grafickými objekty. A vysvětlujeme si tam nějaké věci, které se týkají 3D skenování, máme tam ukázky z toho 3D skenování, principy 3D tisku. V sousední dílně si vyzkoušeli žáci práci elektrikáře. Já jsem pro ně tady připravil zapojení střídavých vypínačů, aby si zkusili takový jednoduchý zapojení. Docela jim to šlo, samozřejmě někteří to dělají úplně poprvně, takže to bylo vidět, že to není úplně, jak by to mělo být, ale od toho to je, aby se to naučili. Povolání elektrikáře kluky moc neláká, přesto by se chtěli věnovat nějakému řemeslu. Jo, baví mě to hodně. Já přemýšlím asi o nějaký autodopravní škole nebo o cestovním ruchu, anebo kuchař číšník. Elektřina, jako elektrikařina, jako mě, to asi nejde moc dohromady, ale. Jo, jako baví mě to, akorát mi moc neumím to zapojovat, ale nedovedlo by se si představit, že budu tam elektrikář. Jako moc ne. Já bych chtěl být zedníkem a nebo instalatérem. Jako asi jo, ale já mám už vybraný jakoby jiný obor, jakoby jinou věc, co bych chtěl dělat v budoucnosti, takže tak. Chtěl bych na zemědělskou školu. Určitě mě to bavilo, určitě nové zkušenosti, akorát bylo to hodně docela složitý, hlavolám takový. Týmová práce se projevila na posledním pracovišti dílny. Kluci měli za úkol zprovoznit tuto pneumatickou a elektrickou část výuky. V podstatě cílem bylo jim představit, co se na naší škole učí, co se děje na tom odborném výcviku. Díky podobným akcím si žáci základních škol mohou na vlastní kůži vyzkoušet své praktické dovednosti v nejrůznějších oborech, aby pak měli větší přehled při výběru školy, na které by chtěli pokračovat ve studiu.
Brodské muzeum Vysočiny hostí výstavu s názvem Staročeské Vánoce a zimní práce. Ta návštěvníkům představuje tradiční zvyky a život našich předků. My vánoční výstavu děláme často, protože lidé rádi chodí na vánoční výstavy a tentokrát jsme se to snažili pojmout trochu jinak a hlavním cílem naším bylo prezentovat to, čím se zaměstnávali naši předkové za dlouhých zimních večerů a krátkých zimních dnů. Představené jsou řemesla, která se právě mohla provádět v zimním čase, někde po domácnostech, od ševcovského přes řeznické a pod kalcovské například. A kromě toho zde je představena i hospoda, kam samozřejmě lidé za zimních časů často se utíkali. Na výstavě je ke shlédnutí i část věcí z unikátní sbírky, kterou muzeu daroval sběratel. Pan Dušan Naňák, velký sběratel a milovník historie, předává předměty ze své vlastní sbírky. Jemu se podařilo nashromáždit z našeho regionu mnoho krásných a zajímavých předmětů, od řemeslných nástrojů až po různé krojové součásti. Nová sbírka obsahuje na 1000 kusů exponátů z období od poloviny 19. století. Současně se staročeskými Vánocemi je v prvním patře muzea výstava keramiky Václava Černocha a obrazů Martiny Culkové. Výstava je zajímavým průřezem a ukázkou tvorby zkušeného výtvarníka a pedagoga a jeho žákyně. Navštívila mě asi před měsícem, měla touhu vystavovat svoje práce. No a samotný, jako to nechtěli umožnit, tak jsem se hold zapojil do toho a vzniklo z toho tady, co vidíte. No. Se hlavně zajímám o barvu, jak skládám jednotlivé barvy vedle sebe a taky o tvar, je to hodně, ty obrazy jsou takové, bych řekla, hodně energetické. A to je vlastně to, čím se zabývám. Jde mi o to, aby na diváka ten obraz zdýchl, aby ho vtáhl dovnitř. Věřím, že každý si najde na tom obraze něco svého nebo nějaký obraz se mu tady bude líbit. Mladá výtvarnice pracuje technikou olejomalby. Buď na plátna, na rámu nebo na solitové desce. Většinou si buď připravím nějaký návrh nebo ne. Většinou už dopředu v hlavě mám nějakou myšlenku, třeba nějakého tvaru nebo nějaké základní kompozice, o to mi taky docela jde, o nějakou kompozici, a potom ji nějakým způsobem doplňuji, jak mně přijde, že je to příjemné. Obě výstavy, tvorby havlíčkobrodských výtvarníků i Staročeské Vánoce, si zájemci mohou prohlédnout do 3. ledna v Havlíčkově domě. Putování za betlémskou hvězdou se uskuteční v úterý 26. prosince v Pohledu u Havlíčkova Brodu. Začátek je ve 14 hodin u kostela svatého Ondřeje, odkud půjde průvod na poutní místo u svaté Anny. Vystoupí pěvecké sdružení Tucet Humpolec, písničkář Pavel Lutner, děti ze základní a mateřské školy a vesnická kapela. Pořadatelé připravili i teplou medovinu a vánoční svařák. Tradičního vánočního turnaje v chorvatském Záhřebu v zápase řecko-římské mládeže se v polovině prosince zúčastnila mezi 200 borců ze 13 evropských zemí i 5 zápasníků Jiskry Havlíčkův Brod. Nejcennější medaili vybojoval v hmotnosti do 100 kg Marcel Albiny. Další zlatou přidal ve váze do 47 kg Jiří Kořán a stříbrnou medaili Jiří Čapek v hmotnosti do 58 kg. Bronz pak přivezl ve váze do 42 kg David Hensel. Havlíčkobrodským hokejistům se v prosinci příliš nedařilo. Hned na začátku měsíce sice doma přestříleli Písek 6-0. V následujícím kole však před domácím publikem v prodloužení podlehli David servisu České Budějovice 5-6. A nestačili ani na Moravské Budějovice. Ve vyhecovaném krajském derby prohráli 1-2. Reputaci si bruslaři spravili až v Táboře. V přímém souboji o první příčku tabulky brali 3 body za výhru 4-1.
Po předvánočním zápase s Klatovy se hraje Brod letošní poslední domácí zápas 30. prosince s Kolínem. První duel roku 2018 bude rovněž hostit Kotlina. V sobotu 6. ledna přijede Pelhřimov. Zimní stadion v Kotlině hostil v sobotu 9. prosince první ročník vánoční rolničky, motivačního závodu nejmenších bruslařek synchronizovaného bruslení. Akci uspořádal domácí oddíl synchronizovaného bruslení pod hlavičkou bruslařského klubu. Brodské bruslařky se zejména díky trenérce Romaně Škorpíkové během krátké doby dostaly na úroveň okolních měst a poprvé tak mohly na domácím ledě poměřit své schopnosti a dovednosti s konkurencí.